jen samá bota. Teď dostáváš se sám už do života. Pojď otevřem a jdem do jeho dveří, tak vystartuj a vlítnem tam. Už neváhej, tak pojď a zmáří kliku a v životě my dva jsme v okamžiku. Tak zapouchej jen víc, tak zakřič na něj, ten za dveřma jsem já. Ve frontě spíš jsi nabitej.